Práce je pro mě určitě důležitá. Jestli práce rovná se kariéra, já prostě mám takové svoje životní krédo, že když se mi něco nelíbí, tak prostě se pokusím sám s tím něco udělat. A samozřejmě baví mě tvořit. Baví mě tvořit. Já nejsem asi člověk do klidných časů, takže když prostě vzniká něco nového, nebo když se napravují nějaký třeba nějaké věci, které dlouhodobě jsou zanedbané, tak to mě velmi, velmi zajímá a snad po těch letech už můžu přinést nějakou zkušenost, nějaké nápady. Jsem určitě pamětníkem, takže z tohoto hlediska ano, je pro mě práce důležitá. Dělám i víc věcí, než jako dostávám za úkol, jak se říká, už člověk téhle pozici nedostává tolik úkolů a spíš si je sám nějak buď vymýšlí, anebo nevymýšlí. A žije si spokojeně jako v nějakém pelíčku, tak to by mě asi netěšilo, nikdy jsem to nedělal. Takže si pořád trápím se i věcmi, které formálně mi třeba nepatří. Jedna z věcí je právě to uspořádání soudního systému, na což bych formálně za to se vůbec nemusel ohlížet. Ale uvědomuji si čím dál tím víc, že ta justice vlastně nemá nikoho, kdo by za ní mluvil. Ani já nebo předseda nejvyššího soudu to prostě nejsme a nemůžeme být. Ale supujeme v podstatě roli někoho právě proto, že tady nikdo takový není. Minister spravedlnosti není mluvčím justice, ani prezident republiky, ani předseda vlády, nikdo. A prostě ta jedna z mocí zkrátka musí mít nějaká ústa, institucionální ústa, a k tomu se snažím nějak ještě něco nějak přispět. No.